Pojďme se společně podívat na různé pohybové stereotypy. Vítejte u pořadu Hni se. Mým dnešním hostem je pilot Formule Regional Roman Staněk. Romane, vítej u nás v pořadu. Děkuju, zdravím. Ty vůbec nevíš, co tě čeká? Ne. Jsi nervózní? Ne, jenom trošku. No. Pojď se prosím tě postavit na podložku, postav se proti kameře. Já na tobě budu dělat diagnostiku a protože už jsem tady pár závodníků měla, tak předem předpokládám, že pracuješ hodně s horní polovinou těla. Aha. Při tréninku a při cvičení a méně se věnuješ spodní, je to tak? No, jakoby teďka, když je ta karanténa, tak jsem začal jezdit hodně na kole, takže poznám, že nohy trošku mám osvalenější, než jsem měl, ale jo, mám víc asi namakanější tu přední část, tu vrchní část. Horní část těla, jasný. Jak se připravuješ na závody? Máš nějaký speciální tréninky nebo upravený třeba i režim jako jídla, pití a tak? Tak jídla... Míň alkohol, ne? No, tak alkohol to skoro vůbec nepiju, nebo spíš vůbec, ale na závody se připravu asi nějak nespeciálně, snažím se tu stravu třeba před závodem nějak omezit, jakože abych nejedl hodně sladkého a tak. A cvičím, mám trenéra, který se mnou jezdí na závody, takže děláme. Jsi pod dohledem. Jo. A děláš nějaké kompenzace? Třeba, že když se ti něco někde přetíží, takže to potom protáhneš, uvolníš? Tak sem tam chodím na masáž nebo na kryo třeba se zamrazit. Takže jako zkouším co nejlíp regenerovat, protože je to hodně důležité. Určitě, souhlasím. A tak, no ale zatím musím zaklepat. Všechno žádný, v pořádku. Žádný problém jsem. A nikdy ani úraz zatím? Všechno dobrý? V té kariéře motoristické jsem úraz neměl. Tak to je super a přeju tě to, co nejdýl vydrží. Já mám takový návrh, že spolu zkusíme naaktivovat hluboký stabilizační systém. Půjdeme potom spolu na podložku a podíváme se na to, jak seš na tom s břichem a s hrudním sektorem. Romana jsem si nastavila do pozice, která je mu extrémně nepříjemná. To můžete vyzkoušet i vy, jak to zvládáte. Ale potřebuješ ji jako prasátko drbání. Jo, protože potřebuješ mobilizovat ten kotník a pesty. Dá se to ještě chvilku vydržet? Jo, ještě pohodě. To vydržíš. Nebo hned to uvolníme, protože já tě přenesu rukama na zem, takže se opři prosím tě dlaněma o podložku. Fajn, koordinovaný pád. Zůstaň takhle s těmi podloženýma prstama a jenom mi prosím tě pojď vysadit zadek. Srovnáme teď tady pěkně pozici, hezky, vysaď ještě víc zadek, to je ono, hlava je v prodloužení, mírně povol lokty, lehonce do stran, to je ono. Víš, co bych chtěla cítit u tebe, Romane, že cítíš, já chci cítit, že ty cítíš, jo, takže mi tady vytahuj hrudní kost, jakoby nahoru, tam kam tě tlačím, to je ono, za hlavou do dálky, fajn, cítíš trošku břicho? Jako trošku, ale já mám jenom malinko, no. No, to je přesně, potřebujeme ne moc, jenom malinko a taky bych chtěla, aby se ti uvolňoval tady tak, krásně mezi těma lopatkama, volný trapez, to je přesně to, co potřebujeme. A já bych teď chtěla, aby si se vzepřel v téhle pozici, vystrčil zadek nahoru. Jako tak. Tak, přesně tak, pojď, ještě kousek a zůstaň. Hlava je v prodloužení, je ono, vysaď víc zadek trošičku, jakože ho vystrčíš, to je ono. Aby si začal víc cítit břicho, pokrč trošku víc kolena, prosím, tak. Jde to trochu do břicha? Trošku jo, no, ale spíš do ruk. Do rukou, takže pojďme přenést váhu, pojď si kleknout zpátky a upravíme pozici nohou, jo, pojď těma rukama malinko zacouvat. Tak, zkusíme znova. Potřebuji, aby ta váha byla rozložena mezi rukama a nohama. Aha. Ne víc v rukou, než v nohách, jo, proto to skoordinujeme. Děkuji, že jsi mi to řekl, protože to bychom tě jinak přetěžovali. Pojď zkusit, vytáhnout zadek nahoru. Tak, nech pokrčená kolena, vysaď ještě trošku pánev. Máš dojem, že už jsme trošičku víc rovnovážně? Jo. Jo, je to lepší? Je to protože lepší. Já teď potřebuju, aby si hodně se soustředil na tlak do palců u nohou a začal co nejvíc otvírat kolena od sebe, ale aby se ti nezačaly točit ty palce, jo, to je ono. A chci, aby začal cítit tady vnější strany stehen a břicho. Jde to tam? Teď cítím hodně břicho. Výborně. Jo, teď tady krásně jsme napojili přes to stehno spodní břicho. To znamená, že čím déle držíte tu pozici, tak tím víc ucítíte spodní břicho. Romane, na chvilku polož kolena dolů. Ty nech ruce, kde jsou, jenom se posaď na paty a hlava půjde mezi ně na čelo. Jo, úlevová pozice, pojďme zkusit. Uvolni si prsty. Tak, zkusíme. Dobrý, povol hlavu, úplně zůstaneš a vytáhni ruce hodně dopředu. Jo, jenom povolíme. Teď dýchej do břicha, aby se břicho vlastně naplnilo vzduchem a zatlačil si břišní stěnu do stehen. Vrátíme zpátky a ještě si to zopakujem. Pojď, jsi zpátky. Zase v té pozici, kde jsi byl, na všech čtyřech. Tak, vydrž, trošičku ruce víc dopředu. Jo, zase dbáme na to, aby základní postavení té pozice bylo dobře, takže ještě paže. Kyčelní kloub musí být přesně nad kolenem, tak tě ještě posouvám a ty ještě půjdeš rukama trošku.
Děkuju, super. Teď je to fajn. Pozor, neolizuj podložku, zatlaž trošku dvojitou bradu. Výborně. Držíš břicho a zopakujeme stejný princip. Vytáhneš pánev, kolena jdou nad zem, neprohybej se tak cíleně, jo? Drž to břichem. Pozor na ten tak, jo? Aby ten prohyb se neodrazil až hrudním teď. Kdyby bych byl tak, tak to nedržím břichem. Přesně tak, břichem. Skvělá zpětná vazba tvého těla, výborně. Kolena jdou od sebe, palce tlačí do země. Měl bys cítit ještě víc pod břišek. Jo. Tak, a teď zkusíš pravou nohu nadlehčit nad zem. Taková jsem zlá. Noho, nemusíš tak zvedat. A nepropadne se ti pánev, jo? Vrať nohu zpět. Vrátí zpět. Otevři koleno a nepropadne se pánev. Toto zkusíme v levý, jo? Jenom malinko tak. Teď je to skvělý. Chápeš tu změnu? Yes. Vrátíš. Dosedni na kolena opatrně. Uvolni prsty u nohou. Dosedni na paty zadkem. Hlava na čelo, povolíš a prodýcháš. Zůstaň, dýchej, uvolňuš, jenom kompenzujeme tu pozici kočky. A zatímco my budeme povolovat, vy se podívejte na videa, která jsme od vás dostali. Roman teď leží víceméně v úlevové pozici. Dala se mu válec pod nohy. Za prvé se mu povolí nohy, za druhé se mu srovná pánev, za třetí bude mít lépe pracující hrudník. Romane, teď tě poprosím, aby si zdal ruce pod hlavu a položil se tak. Jo, tady abychom vlastně protáhli, trošičku se snažíme prodloužit celou délku páteře. Na začátku jsme si řekli, že Roman má malinko potíže s... Nechci říkat vlastně potíže, nebudu používat slovo potíže, ale méně pohyblivé nohy, protože se víc věnuje horní části těla. A tak zkusíme ty nohy malinko potrápit. Budeš levou nohou tlačit co nejvíc do válce a pravou nohu zvedat propnutou takhle, jak je, kam až se dostaneš k hlavě, jako by si se holení chtěl kopnout do obličeje. Samozřejmě nepočítám s tím, že se ti to povede, jo. Ono takže to je, teďka sám, jo, máme. Takhle zvedáš, výborně. Ono je to anatomicky i nemožný úplně se tak. Teď se maličko vrať, fajn, a zkus tuhle nohu nechat, to je ono. Já, aby se ti nezačala kroutit vlastně pánev do podsazení. Aha. Výborně. Teď tu nohu malinko pokrač, jenom mírně, tak aby jsme nebyli v takovém tahu a pokračuj. Můžeme, dobrý? Jo, v pohodě, v pohodě. Jo, chtěla bych, abys cítil trošku hamstring. Tu spodní stranu stehna, jde to? Teď už nemůžu. Teď už nemůžeš víc dál, jasný? Tady necháme protaženou a vracíš nohu pomalinko zpátky. Pořád si hlídáš díky tomu, že máš podloženou tu hlavu, tak si vlastně hlídáš to, že se nemůžeš opřít o ruce, jasně. Což je nejčastější chybný stereotyp při tom pohybu, že se zapřeš o ruce. Jo? Teď vlastně to jsem ti jako nedovolila díky tomu, že máš ruce pod hlavou, zatlačíš zase nohou do válce, zvedáme tu druhou. Tak, nemusíš to koleno mít úplně zamčený, ale noha nebude v koleni pracovat. Horší noha. Ale horší noha, ta levá, že? Mm. Trošku na tu dispozici. Pokrci víc koleno a jenom mírně to vytáhneme víc do kyčle. Fajn. A vracíš zpátky. Tím, jak vracíš, měl bys cítit břišní svaly. I tím, jak zvedáš tu nohu, chtěla bych, abys to zvedal jakoby spodním břichem. Jo? Pojďme to zkusit ještě jednou. Zatlač hodně nohou do válce. Druhá noha jde nahoru. Zkoušíš, kam to půjde. Bez pohybu to je stojné. Fajn. A teď tě tady pomůčím, protože já ti to tady doprotáhnu. Trošku. Tak, můžu. Klidně křič, jo, kdyby cokoliv. Fajn. Já tě pustím a ty teď zkusíš udělat vnější rotaci v noze a velkým obloukem, bez toho, aby se pohla pánev, mi vrátit nohu na válec. Jo, a tady ten pánevní kost zůstane. Pojďme druhá. Zkusíš ji vytáhnout nahoru, břichem, výborně. Pokračuješ, já to tady zase trošku doprotáhnu. Můžu? Už je to moc? Pohodě ještě, dobrá. Super, prodýchni to. Tak, uděláme zase vnější rotaci v kyčelním kloubu. Noha jde pomalinku obloukem. Tady pánev drží, ta nepadá, zkus propínat koleno. Tak, já se tady vysmeknu, výborně, pojď sám. Zkus zvedat nožku břichem nahoru.
Jedeš břichem, výborně. Vnější rotace, nech propnutou nohu, hlídáš si bok, už tě to vyvrací. Jo, už tě to tam vyvrátilo, cítil jsi ten pohyb, pánvi. Pokud by to, zůstaň chvilinku ležet, pokud by vás to tam stahovalo moc, že ta noha je tak těžká, že se zvedá i pánev, není problém, abyste si rukou chytili bok. To znamená, pojď teď levou paží chytit levý bok. Jo, fakt si ho tady přidržíš. Aha. Pojď mi znovu tou pravou nohou nahoru. A teď cítíš zpětnou vazbu svého těla, vytočíš nožku v kyčli a jdeš obloukem a tlač ten bok zpátky. Teď, aby tě to tolik nevyvrátilo. Vyměň ruce, zkusíme druhou nohu. Jo, ta ruka tam není jakože odpočinek, ona tam plní funkci, jo, aby to nebylo, že jsi dal ručku do boku. Tak a teď tady vlastně to je ono. A ucítíš, že pojď vyměnit ruce, musíš zmenšit rozsah pohybu nohy. Aha. Pojď ještě jednou. To znamená, že není cílem toho cviku mít extrémní rozsah. Cílem toho cviku je pánev. Takže ty se naučíš vlastně držet stabilní pánev, když se hýbe noha. Vyměň. Naposledy. Zase co největší nižší rotace a teď výborně. Jo, takže ten úhel, ten rozsah, dej si klidně obě ruce pod hlavu, ten úhel, ten rozsah není důležitý. Důležitý je pohyb v kyčelním kloubu, který je ale chráněný správným postavením pánevních kostí, kdy ta pánev zůstává pořád v rovině. Pokrci jednu nohu, pokrci druhou, opatrně, postav chodidla na zem. Teď přitáhni jedno koleno na hrudník, pak druhé koleno na hrudník, chytni holeně, a jenom lehce houpeš ze strany, hlava leží, ze strany na stranu. Jo, ze strany, já jsem. Jenom protáhneme bedra a uvolníme. Romane, vnímáš na svém těle něco teď, po tom, co jsme tady spolu předvedli? Tak určitě, že cítím kapky potu. Mezi půlkama. Jo. Jednak, že jsem asi trošku nervózní před tou kamerou, ale jednak, že jako ty cviky jsou asi fakt působí na ty správné svaly. Takže si myslím, že jsou to dobré cviky a určitě mi to pomohlo trošku a ať vím do budoucna. Chci hlavně, aby byly jako hluboce stabilizační, aby tě to fakt drželo, protože ty to potřebuješ. A máš ty nějaký cvik, který cvičíš fakt rád a pravidelně? Tak pravidelně ho úplně nedělám, ale oblíbil jsem si výmyk, což zatím jich moc neudělám, ale tak snad budu dělat víc a víc. A výmykem myslíš, že máš hrazdu, držíš se, jdeš nahoru a dolů, tak jo, jako gymnasti? To máte vlastně hrazdu, jakoby přitáhnete se tak. Ano. A v jednom momentu uděláte jako, že se přitáhnete a jdete ještě. Rozumím. Tak. Takže je to vlastně hodně na posturu, že jo? Hodně na hluboce uložený svaly. Tak jasně. To ti schvaluju, to je dobrý cvik, ten cvič. A dávej si pozor na lopatky při něm. My jsme se s Romanem zaměřili na spodní úsek těla. Snažili jsme se nahodit břišní svaly tak, aby mu pomáhali ve správném pohybu nohou. Protože Roman tradičně víc pracuje s horní částí, samozřejmě, protože ji používá víc ve svém běžném životě. A doufám, že i vy si z toho můžete vzít něco pro sebe a to, že obě poloviny těla je třeba zatěžovat rovnoměrně. Romane, moc děkuji, že jsi dorazil k nám do pořadu a snad jsi i dobře zacvičil. Jo, bylo to super. Děkuji za nějaké tajné cviky, to jsi mi ukázala. Tajné cviky utajené, které můžete zkoušet i vy. Uvidíme se příště.